Ty se to tady zase válí. No ty se protahuješ krásně. Nacpaná, veď, no. Pak máš relax. Celkou líno. No, co ty? Budeš dneska dělat? Zlobit. No, tak naše koulí. To vyřešila nejlíp. Nasedať se na děce, hezky zachumlat. Že, koulí? No, tak hezky spinky. Krásné, dobré ráno vám všem. Já jsem tady v ročníku, protože jsem si teď ráno myla vlasy. A za chvilku musím zbudit Kubinu a jedeme na jeho turnaj do Kutné Hory. Tak já si jdu už vyfoukat vlasy. Budím ho, najíme se, no a pak tak nějak vyrazíme. Sofie, ta chce být doma, říká, že bude s Kubou doma. Kuba pak bude vařit a my se pak nějak, no, trošku se najíme, než pojedeme, protože tam máme být nějak v 11.20, tak si něco málo dáme a pak se najíme, až se vrátíme. Máma bude mít narozeniny, tak jim musím ještě koupit nějaký dárek, se tam projdu po obchodech a něco vyberu. Tak a já jdu na ty vlasy. Tak, teď jsem si sundala ručník a já si ještě, já si se vyfukám fénem, tak si dávám na vlasy, ke kořínkům si rozmasíru tady ten lopuch. Je to omezuje parání vlasů a to posuje vlasy a podporuje jejich růst. Mě hrozně parají vlasy kvůli ty štítný žláze, úplně to rozčiluje. Takže si dám tohle a ono to voní. Úplně jak nějaký panský parfém. Ale je to dobrý. No a pak si tam ještě nastříkám, mám z Avonu takovýhle olejíček. Vždycky se to rozmíchá, už mi teda dochází a vůbec to teď v Avonu nemají. No tak uvidím, možná kouknu něco v DM-ku, jestli mají něco podobného, ale hrozně hezky to voní. A pak si to vyfoukám, mám hotovo. Tak hotovo. Ani jsem nemusela budit Kubinu, protože ten už stává. Takže ten už je v koupelně, čistí si zuby, tak já musím ještě připravit trošku na fotbal, aby jsme nic nezapomněli, udělat pití, nějakou svačinu, protože tam budeme fakt dlouho. A já si musím vzít asi sebou nějaký boty, protože nevím, v jaký budeme hale, jestli v té velké, tam můžu mít normálně boty na ven, podzimní, protože tam sedíme na sedačkách, nechodíme úplně tam ty tělocvičny, a nebo v té druhé menší a tam už se musím přezouvat, protože tam jsme přímo. Ale myslím si, že mám v té větší, ale radši si to do auta vezmu. Takže si to teď všechno připravím a nakrém se mu nějaký jabko. Sofie ta ještě spí s Kubou, takže nebudu budit a uvidím, jak se nová kovina přichází. Tak co? Už mám vánoční pyžamo. Já mám taky vánoční pyžamo a mám ho objednaný, ještě mi nepřišlo, takže jsem na něj zvědavá. Tak snad brzo přijde. Čistí si zuby. No, čistí si zuby. Musím se roztrénovat. Roztrénovat, jo. Určitě přijedem včas, tak to stihneš se tam krásně roztrénovat. Tak. A venku nic moc počasí. Jo. Já jsem si dneska vzala se sukni. Jsem si hrozně oblíbila tyhle silonky v Pepku. Černý. Mají tam dvoje v balení, stojí to 70 korun a jsou docela teplý a jsou hrozně jako pevný, že jako fakt vydržej. Takže můžu jenom doporučit. No a já jdu, kvůlina už taky stává. Tamhle jde kvůlina. A se protáhne, tak. A už jedla, jo, takže jsem všechno stihla ráno. Tak a já jdu nějakou snídaní, protože já už mám taky strašný hlad. Kubina ten už se převlíká a já pro vás chystám takový překvapení. Řeknu to v tomhle vlogu, ale ne teď, až se vrátíme pak někdy odpoledne, tak vám to určitě řeknu. Už jsem vám to řekla v jednom, já nevím, v kolikátém vlogu zpátky, že pro vás něco chystám. Už mi to přišlo, takže vám teď nebudu nic prozrazovat, koukejte se dál a my až se vrátíme z toho turnaje, tak vám to všechno řeknu. Ahoj Sofie. Ty už stáváš? Sofie, ty máš taky vánoční pyžamo. Už se těšíme na Vánoce, viď? Tak pojď. To převlíkneš, nasnídáš. Budeš doma s tátou nebo jdeš s náma? Já si...
Co? Tak. Tak jo, tak pojď. A jak jsi se vyspala? Dobře. Tak jo, když se máš, že jsi doma, tak běž. Jsme s Kubinou už vyrazili, Kubina teď čeká v autě a já jdu jenom tady do bankomatu vybrat peníze a frčíme, ale stíháme, je v pohodě, tak paráda. Tak jo, Kubinu jsem vysadila u haly a musela jsem jet hledat parkování, protože tam vůbec, ale vůbec není kde zaparkovat. Tady jsem zaparkovala tady někde hned vedle, naštěstí, ještě bylo jedno volné místo, no a jdu za ním, ten už se bude oblíkat, ale aby nepřišel pozdě, tak už jsem ho tam radši vysadila. No, a já frčím za ním. Tak, hlavně, že jsem tady zaparkovala. Just join in the game.
Slavoj Brny. Tak, 4 zápasy dneska máme hotovo. Prohra, remíza, výhra, výhra. A máme krásný druhý místo. Výhra z časový, hele. Z časový, no. Tak paráda. A my teď jedeme ještě nakupovat. Protože jedeme kupovat nějaký dárek babičce. Tak. A mě? A jedeme. Tam budeme. Už jsme tady. A zajdeme si do Taka. Tako. Do Teska, do Teddy a do Sinci. Tak, jdeme na to. Tak, co jsi si brala? No. Je tady dvě velikosti. No, tyhle kopačky chce Kubina. 37. Co? 37. No. Tady je. A já nevím, co je velikost. To bere. Tohle. 40. Hmm. Nemají, bohužel. Mně se líbí tyhle. Mhm. Jasně, hele, jdeme se podívat na zimní boty. Tak, to jsou hezky pro Sofii. A nebo se mi líbily tyhle. Tak uvidíme. Tak co, jak ti to je? Tak to povol pořádně, tohle 4. To pořád jako brankářský zase, jo. Tak co? To určitě pět. Malý. Jo. Tak pět. Máme vybráno, Sofie. Ano, jdeme. Máš rukavice? Máš. Jenom boty nemáš. Tak jsme se dali na chuť nudle s kořecím masem pečený. Jaký jsou? Výborný. Máme to na půl, protože to je šílená porce. Máme nakoupeno, nudle byly luxusní. Ještě, že jsem vzala jenom jednu porci, protože toho bylo tolik. To byla porce pro slona. Že my jsme to jedli oba dva a vůbec jsme to nemohli sníst. Cože? Ty, jako já jsem narvaná. Ty taky. No, jako já taky. Tak a my už konečně jedeme, je 6:30, takže jedeme rychle domů, vložíme nákup a jdeme pokřát na mě. Musím pomoct, aby je dobrý. Takže musím na svoje už máme tmu, takže já startu a jedeme domů. Zapínáme pásy. A jedeme. Ahoj, Sofie. Kolování a Sofie. Hele, Sofie, pojď sem. Co je? Oči. Máme něco pro tebe. A co? Minček. No tak jí nic nedáme, Kubro. Nic ti nedáme. Když to nechce. Co? Hele, co jsme ti koupili? Co? Tak boxing. No to jo. My jsme se vrátili domů, já ještě vybalím nákup, všechno a tady jsem koupila pár zákusků, co si necháme doma a vezmu mámě k narozeninám. Měli tam takový úžasný malinký, takže
máme zákusky. Kuba tady teď vaří, takže budeme mít aspoň i na zítra. A já jdu pro ten nákup. To pro brambory. Tak a já vám ukážu, co jsem koupila tý mámě. Koulina se tady mazlí u bot. Co ví, ty máš koupený rukavice? Já, děkuji za boty. To má nový. A fotbal. Budeš je nosit? Já? Ty tohle? Ne, boty. Aha, já. Hezky. A normálně představ si to, že na Kubinu tam zase neměli jeho velikost. Takže ty musím objednat. Prostě nemůžu žádným sportistům sehnat jeho velikost. A jsou to ty, jak jsem chtěla? Ne, jsou jiný. Tam ty tam neměli. Ale tyhle jsou krásný, hele. Jsou, no. Tak ale ten kožíšek je strašně jemný, šance. Já vím, co jsem kupovala. Jo, ještě si musíš zkusit, jestli ti jsou, ale jsou to 32. Já čekám na Kubinu, až vyjde záchodu a na něj tři. Tak, já už jsem tady s dětma a Sophie má na sobě novou mikinu s Grinchem. Chlupatou. Mikinu úplně sedím. Koupila jsem mi to v Sincei za 160. Tepočka. Jak bude čistá dlouho. A ne, že si vezmeš na výtvarku, aby je celá odpadek. Můžu si vzít... Je tvým zvykem. Máme... Ano? Můžu si ji vzít na Vánoce. Tu Sofii máme to červený koupený. A že si to vzít dopoledne, jo? Na štědrý večer, pak budeš mít. Kubina, ten má teda nový rukavice. S Batisima. Ne, opakčně. Na to. Jako brankář. Mami. A já chci vyhlásit soutěž, kterou jsme si pro vás připravili, protože se blíží Vánoce. Takže jsme si řekli, že uděláme takovou menší soutěž. A... Děti... Takže, bude se soutěžit o náramky, protože já hrozně ráda, jak víte, nosím náramky. Takže tady mám pro vás připravených pár náramků, jsem je objednávala. A... Vyhrajou to 3 z vás. Stačí následující pravidla. Být odběr. Ano, stačí dát odběr. Like k tomuhle videu. A ještě komentář. Hezký komentář. No, napište nám komentář. Chci náramek. Ne, a... proč byste chtěli náramek? No, tak proč byste chtěli náramek? Stačí napsat chci náramek. A video vyjde někdy v neděli. Dáme to do úterý, do večera a všechny komentáře, které si o to napíšou, tak zase dáme do slosování, do klobouku a vylosujeme si. A tento budu losovat já, protože tak to vylosovám minule. Jo, vystřídáte se, jo? A proč? A jeden, proč? Kubina jeden, já jeden, Sofie. A proč vy? Soutěž jsme teda vyhlásili a my s Grinchem a tam s Kubinou půjdeme popřát babičce. Já ji teda ještě dám ten dárek připravím, vám to teda rychle ukážu a pofrčíme, protože už je strašně moc hodin. A může to být naopak, že tohle budu být na večer, až budu odbavovat, tak já tam to... Ne! Sofie, budeme všichni stejné oblečení a ty to budeš kazit Grinchem. Já vím, že se zde něco... Sofie, a my jsme normálně nakoupili v Sincei. A ty jsme odcházeli, víš, Kubinou. Normálně jsem zahlídla to tyka. Ha, a není to ono, jak se ptal ten kluk, jestli mají větší velikost? Jo. A oni, že neměli. A normálně my jsme šli a teď já jsem to viděla. Tam měli jednu jedinou mikinu a tvoji velikost. Já říkám, no Kubino, já se musím vrátit, musím jí to koupit. Já jsem tam ne. No, protože Kubino úplně otrávený, že musíme chodit po obchodech. No, ještě, že jezdím všude sama. Ježiši. Protože s nima. Já ale 2 hodiny to, honem. Chodil. To nemůžu ani vychutnat. To nemůžu, že jsem se sednout tam. Tak. Až to video skončí. Jdeme pro ten dárek a... Mami, ale proč nemůžu být na Vánoce? Protože jsi Grinch. Tady máme dárky, takže tady je jedna pina do koupele, pak taková čokoláda. Tady jsem koupila Sensei takovouhle vánoční dozu s vločkama. Tady jsem koupila nějaký různý oříšky v různých čokoládách. To vypadá dobře. Pak
Tady ještě na vánoční dekorace, takový skřítek. A tady je ještě tričko, to jsem koupila taky v Sincei. Je s krátkým rukávem, chtěla jsem koupit ještě nějaký triko s dlouhým, ale vůbec se mi nikde nic nelíbilo. Takže to máme dárky, můžeme za chvilku vyrazit. Vezmu s sebou ještě ty zákusky a jdeme teda popřát. Už je hrozně moc hodin, protože jsme se strašně zdrželi tím nákupem a ještě ten turnaj byl dlouho. Tak já už se jdu rozloučit, uvidíme se zase u dalšího vlogu. Dneska to fakt hrozně rychle uteklo. Ježiš, tady zase na moje hodinky. Hrozně to uteklo a zítra doufám, že to bude utíkat pomalec, protože zase neděle, v pondělí zase do práce, pořád dokola. Tak mějte se všichni moc hezky, moc vám děkuju za komentáře, napište si o ten náramek, kdo máte zájem. A my pak teda 3 vylosujem, napíšem si o adresu a pošlem. Tak mějte se strašně fajn a uvidíme se u dalšího vlogu. Tak čau! Ještě jsem vám zapomněla ukázat, já jsem si koupila v Sincei takový lehký svetřík, mám ho teď na sobě. Já už mám teda na sobě pyžamo, já jsem si koupila, ale je hrozně příjemný, stál asi 160 Kč, byl ve slevě a je takový černý, takovýhle třpitivej. Představte si, že to je velikost XS, vůbec nechápu, takovýhle velikosti vůbec nemusím, ale je takovej volnej. Takový slovej a fakt moc pěkný, takže paráda.